Ahoj, Bruňa, Far Cry. Tak, malá vzpomínka, když teď byla nová Tomb Raider, nová Lara Croft, tak si dáme něco vzpomínkovýho. 10 let. 10 let starý Far Cry. Skvělá střílečka, jedna z nejlepších stříleček. Opravdu, opravdu skvělá. Takže já si rovnou vytvořím nový profil. A jdem na to. Založit novou hru, střední náročnost. A jdem na to. Podle té grafiky vidíte, že to je trochu stará hra, trochu starší hra, ale na tu dobu grafika opravdu špičková. Je to klasická střílečka, klasický first person shooter. Ještě ze starých dob, kdy se zdraví neregenerovalo samo a tak dále. Přestože má Far Cry další dva následovníky, dvojku a trojku, tak prakticky nejsou nijak, kromě s výjimkou názvu, spolu nemají nic společného a Far Cry se spíš považuje za předchůdce Crysis. Ocitli jsme se na nějakém ostrově, no, to asi musím se odsud dostat. Poznali z toho úvodu. Někde tam s náma byla nějaká sličná slečna. Takže malý intro do pohybu. Poslouchej, balíku, vyhlížej šmejda v červené havajské košili. Jestli ho zahlídneš, hned mi zavolej. A jestli tě znovu načapu, že chápeš, ano, pane. Radši půjdu. Jinak, co se hodnocení jako střílečky týče, je to těžká hra, je to opravdu, opravdu těžká hra. Já už jsem ji hrál, já nevím, kdybych řekl 100krát, tak to myslím, že nepřeženo. Haló, jsi tam? Tak ozvi se, jestli mě slyšíš. Vím, že tam jsi. Sleduj tě od té doby, co jsi přijel zval. Kdo jsi? Jsem chlápek, co ti řekne, jak přežít. Říkej mi dojle. Proč ti mám věřit? Protože jsem tě neprozradil.
To bude pro začátek stačit. Ta vysílačka má biočtečku. A protože vím, že tam jsi, mohl jsem tě už dávno prásknout. Tak dobře, povídej. Fajn, musíš se odsud co nejdříve dostat. Pomůžu ti, jak to jen půjde, ale nemáš moc času. Je tam východ, který vede do malého tábora. Dej si cestou pozor, jsou tam všude žoldáci. Mimochodem, jmenuji se Jack Carver. Takže pistoli. Jo, abych to dořekl. Jako... Teď máš na sobě červenou košili. Měl by si sehnat nějakou vestu a obléci. Jinak tě lehce odpraví. Granát. Jako střílečka je docela těžká. Opravdu jo, na ty nejtěžší úrovně opravdu hodně náročná. Já už jsem ji nehrál asi rok, proto jsem si dal radši střední a navíc tady jsou tuším, že tři pasáže, se kterýma mám trochu problém. Jinak, co se týče hadů, vidíte vlevo dole radar. Vpravo dole červený je zdraví, modrý je výdrž. Teď přibyde štít. A jinak tam vidíte samozřejmě náboje a granáty. Hej, dobré zprávy. Teď tě slyší mnohem lépe. Měl bys prohledat chatrče, možná tam budou zbraně a vybavení. Věř mi, budeš ho potřebovat. Drž se u země a vyhni se kontaktu, pokud můžeš. Opravdu nechtějí zalarmovat stráže. Jinak budu to hrát jako walkthrough pro ty, kteří to třeba mají tu hru, chtějí si ji zahrát znovu, chtějí si ji zkusit. Takže přestože normálně asi nejpřímější by bylo tady začít už střílet po těch vojácích, tak budu to hrát jako, že vím, o co jde, to znamená moc dobře vím, že se tady dá kontaktu vyhnout. A zatím mám jen pistoli, tak se mu vyhnu. Jacku, podařilo se mi propojit tvůj kompas s vysílačkou a přijímačem, takže ti můžu vysílat ukazatele směru. Teď bys měl vědět, kam máš jít. Takže tady je zdraví, jak jsem říkal, sam o sobě se nedoplňuje. Musíte ho najít. Daleko hledem prohlížej okolí. Všimni si, že má zesilovače zvuku a detektor pohybu. Dr. Krieger vybavil všechny registrované lokalizační signály, který můžeš sledovat svým dalekohledem a to se hodí. Takže... Ano, hned! Jak vidíte, mám dobrý dalekohled, zoom. Vidíte, že na radaru se mi objevily tečky. Ty tečky signalizují nepřátele, který mám označený. To bípající signalizuje můj cíl. Že mám se dostat na druhou stranu ostrova. Musíte získat jejich auto a zajet k čerpací plošině vrtulníku. Je na opačné straně ostrova. Pak můžeš použít jeden z jejich člunů k útěku. Zase tady byste mohli vystřílet to tady všechno, ale zase není to potřeba. Nejdůležitější je sejmout tady toho. Jak vidíte, některé tečky změnily barvu a to znamená, že slyšeli. Zelený jsou v klidu, žlutý mají jakoby pohotovost a červený jdou vysloveně po mně. Že já počkám, až se sklidněji. Trošku. Tak zase můžu to celý obejít pěkně, nemusím se s nimi vůbec pouštět do boje.
A zbytek prvního levelu bude trochu zrychlenej, protože většině se můžete vyhnout. Chodem vidíte i na radaru, že tam vyběhlo po stranách vlastně, bo teď už to zmizelo, ale na radaru po stranách může vybíhat i vlastně nakolik o mě ví. Celá tahle věc je čím dál podivnější. Ono to ještě neví, jen kvůli pomatrníku. Odkud po mně střílej? Takže já se tady vezmu snad i druhou zbraň. Tady je potřeba to vystřílet rychle, než se rozutečou do džungle, protože tam už jsou špatně vidět. Sebral jsem už i druhou zbraň. Samopal. Jak vidíte, dole můžu mít 4 zbraně. Boje. A buginu. Zase hlavně rychle nedovolit jim nic. Tak. Přede mnou je poslední pasáž tady toho levelu. A ta už je, tam jsou tuším, že 2 auta, sniper, 3 vojáci a ještě je na moři loď s raketometem. Což může být, když to budete chtít dělat postupně, když budete chtít zabít, to může být dost náročný. Radši jsem zvolil jiný přístup k věci. Dobrá, Doyle, vidím tu loď. Teď mi řekni, jak se dostanu dovnitř. Shit. Já už jsem samozřejmě neměl výdrž, jak jsem utíkal. Tak jak jsem šel pod vodu, tak vidíte, že mě ubejvá výdrž, tak jsem nemohl. Jsem začal umírat. Takže úkolem je dostat se do lodi, dírou v té lodi, která je v boku. Pokud máte plnou výdrž, tak tam můžete doplavat, aniž byste se museli vynořit a zase se trápit se všema vojákama tady. Tam je, palte! Tak. První level za mnou.
Zvládl jsem ho hodně rychle, ale dá se. Dá se takhle rychle proběhnout. Tak, co by ne. Já se tady po prvním levelu rozloučím. Doufám, že si užijete Far Cry se mnou. Sakra, uvízl jsem tady. Jacku, musíš na horní palubu letadlové lodi. Měl by tam být člun. Když už tam budeš, podívej se po vál. Musíme zjistit, kam ji chtějí odvést. V příštím díle si užijeme trochu víc střílečky. Tady jsme uvnitř lodi. Tady už se nedá jen tak utíkat. Takže v příštím díle se budu těšit. Broňa se loučí. Zatím. Ahoj.